Ahoj lidi, zase hrajeme v tu hru, kterou jsme minule hráli a vylovili jsme tam akulu. To je super, takže jdeme zase vylovit akulu. Jdeme zase sem, tady je méně lidí než tam, tady to myslím bude lépe. Tak. Tady vysoko jsme už se dozvěděli, že to nejde do vody. Takhle vysoko. Takže jdeme na to. Tak. To asi bude na dlouho. No, myslím, že to nebude moc velká ryba. Ale nevím, může být ale všechno. No, nebude to moc velká ryba, myslím. Je to malá ryba. No, jdeme na to. Jdeme na to. Musíme to zvládnout. No, takovou jsme rybu už viděli. Padla nám taková ryba. Na 3,5 kilo. Jdeme dál. Hopa, hop, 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 hop. Hop, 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 strašně. Jo, jdeme na to. No, tady tak to bude úplně nějaká malá ryba. To ani nevidím její nos. Takže to tady musí být malé. Nebo nevím, jako. No jo, přesně jsem to myslel. Ančous nám padl. Hej, vezmeme si tohle. Prosím. Vezmeme si červy. A budeme chytat rybu na červy. Co? Jo, tady. Takže takhle, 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 takhle. Chytili jsme už s váma 47 ryb. A máme 6. level. No, tady bude nějaká... No, není hodně jako lehko. Hodně těžké chytit, ale... Zase tohle. 2 takových ančuse. Jdeme na to, jdeme na to. Hopa. Chytáme to. No bude to zase něco malého. Alespoň ne ančous zase. Prosím. Nechci zase ančousa. Ten je mega levný. Já ho nechci. Já potřebuji no zase ančous, co to má být? Proč na červy jenom chytám ančousa? To ani není férový. Já už jsem chytil 2 ančousa. 3 ančousa teprve. No zase ančous, že jo. Ano kamaráde. Nikdy nám nepadne něco lepšího. Aspoň je ta akula. A zase jenom... Ne, tohle už není ančous, to je už taková ryba. Alespoň větší než ančous. A chytili jsme už 50. No ne, jenom tohle rybu a chytili jsme 50 ryb. A to je super. Takže... No, máme to. A co tady? Prosím, ne zas nějaký ančous. Protože to už nezvládnu jako. To se dojdu z tohohle ostrova. Nikam má jiný ostrov. No, alespoň dobře, že neančous a ta ryba
spadla do vody. A jdeme to všechno prodat. Ale jako bude to mega levný. Tohle tam ten anchovy je mega levný. Takže bude to všechno mega levný. Takže jsme tady. Takže prodat všechno. 146 korun jsme vypracovali za to všechno. A máme 1230. Já nevím, zkusíme ještě jednou tam jít a jestli nám se to nepovede, tak půjdeme tady. Ale já myslím, že nám se to nepovede. Protože jako mě padají jenom jedni anchovsy. A ti jako jsou mega levní. Takže těch ani nepotřebujeme. My potřebujeme 2000 korun. Ať koupíme si nové to. A nám padají jenom nějaký anchovsy. Dejte nám nějakou akulu nebo ještě něco. Alespoň. Můžu uhadnout zase nějaký anchovs. No, tak to zkusíme uhadnout. Jo, já jsem to uhadl, zase anchovs. Ježišmarje. Proč padají jenom ti jední anchovsy? Můžete prosím nám dát alespoň nějakého losose? Nebo alespoň něco? Nebo ani nějakou akulu třeba? Jako minulé. No a zase to je anchovs. Anchovs 100%. No jiné to nic nemůže být. Jenom anchovs. Jo, aha, skumbrie. No, není to skumbrie, je to nějak něco jiného. Skuráka nějaká. Nevím, co to je. Ale na 6, ale nejedná 6 kilo. To je hodně. Anchovs? Jo, anchovs. Ale stejně. Musím to udělat. No, jsem jako profesor. Jo, zase tahle ryba, to je super. Už máme víc kilo než minule. Protože minule jsme měli jenom ty anchovsy. A ještě jednoho losose a ještě něco. Aha, no, nějaká krabička. To zkusíme chytit. A otevřít, jestli tam něco bude. Jdeme to otevírat. Skewed. Co znamená skewed? Já nevím, co znamená skewed. Aha, to je tohle. Skewed, kalamár. Aha, super, OK. Aha. Jdeme dál. Je, ale tak nízka normálně prostě levituje. Proč ji nemohli dát blíž na nohu nikam, nebo jestli nikam. Protože tak nízka normálně levituje. Ona umí lítat asi. Tak proto. A čo, zase. No, tam to aha, to není anchovs, to je forel. A čo? Házíme to. Takže takhle. Ježiš, co jsem udělal? OK, tak utíkáme. Já už tady nechci lovit, tady padají nějaký jenom anchovsy. Jdeme dál.
No jo, tam padal, minule tam padl i akulák, i nějaká ryba na 100 kilo, ale jako teď už tam nic nepadá. A tady je docela i písnička. Takže tady je to lepší. Ale o hodně lepší. Jo no. No aha, to není tady písnička. Bohužel. Ty jo. Tady je nějak pomála. No a stejně je malá. Jo, máme 7. level. A jdeme to všechno prodat. Máme 7. level. No a můžeme, víte co koupit? Co to je? Nevím. Tohle taky nevím. Můžeme si koupit tohle, jenom nám trošku nestáčí. Takže ještě ne. Nebo jako já myslím radši ještě si nazbíráme na tuhle vůdku. Všechno prodat. No a vypracovali jsme ještě méně než předtím. Super! Nice! Vůbec nejlepší. Takže opa! Házíme. Opa, vytáhneme to. Vytáhneme, co chceme, jestli budeme chtít. Bre. Měli bychom to zvládnout. Jestli bych trošku, tak bychom nestihli. Ale stihli jsme to. Takhle. Opa. No a to je tohle. Na 33 kilo. Dobrý. Dobrý docela. Potřebujeme ještě něco na alespoň 5 kiláků. Chtěl bych. Já někdy budu mlčet, mě bolí krku. Jo, no ne na 5 kilo, ale stejně dobrý. Taková malá váží 4,1 kilo. Dobrý, super. Jdeme dál. Jau, moja hlava. Ty jo, někdo má velkou loď. Mega velkou loď, ale... Tak. Čekáme. 7 kilo! To je dobrý. Tahle je stará ryba 7 kilo. Dobrý. Ještě něco zkusíme. Máme ještě to. Jak se to jmenuje? Ty červy? Nebo ne? Žízely? Dobre, červy. Asi myslím nemáme, protože je velká ryba, tak myslím, že nemáme. Tohle je ale něco novýho. Tohle jsme ještě nepotkávali. Ale nikdy. Já myslím, jdeme to všechno prodat. Kolik vyrábíme peníz? Penížek. Takže. Dobrý. 400 korunek.
Já, to je daleko. To je hodně daleko. Arkoj, jestli no, jestli Jan tady. Něco velkýho, prosím, něco velkýho. Ale fakt něco velkýho chci. Chci něco velkýho a těžkýho. No, na 8 kilo, dobrý. Alespoň ne na 1 gram, kámo. To je dobrý. To je nejlepší. No, tady to má být taky něco dobrýho, ale protože vidím množství ryby. Takže já si zase losos. Jo, mám pravdu. Na 5 a 8 kilo. To je super. Takže společně máme rybu na počkat 9 a něco kilo. 9 a 6 kiláků ryba. Máme rybu na 9 a 6 kiláků, jestli to všechno spojit. Spolu. Ne, nestihli jsme to. Ale stejně dobrý. Nevádí. Jdeme dál. Zkusit to. Ne, to je ten box. Ano. To je ten box. Není to moc dobrý ten box, ale OK. Hej, já myslím ho prodat. Já už toho mám hodně. To nepotřebuju už, takže myslím ho prodat. No jo, tak takhle uděláme, prodáme ho prostě a bude na tom. Tak. No a je to něco malýho, myslím. Protože to vůbec, ale nevidím. Kámo. Nějak to teď nám nejde. Rychleji to šlo lépe. Asi oni vědí, že chci koupit novou to a vědí, že a říkají, ne, nemůže to koupit, nemáme mu to povolit, tak tady bude tady se prostě nechtějí. No tady se chytí. Ty jo, takovou jsme měli. Na 4,5 kilo. Myslím, že ne, tak jdeme ji prodat. Tohle je naše největší ryba, kterou jsme teď chytili. Jdeme prodat. Kámo, 40. 38 nám nestačí. Jenom. Kámo. Dneska v téhle série kupujeme vůdku za 2000 korun. Takže se koupíte. A dejte už ten hura odběr. 98% mě se kouká bez odběru. To jako není moc vtipný, takže dejte mě ten odběr. Vím, že můžete, jenom jste líní a nechcete. Dejte mě už ten odběr. 98%. Ale fakt, ale vážně. 98%. Dejte mi ten odběr. Odběr. Co to je? OK, jdeme to prodat. Stejně to bude stát. Kam, co měl v ruce? Co měl ale v ruce? Co to měl ale? Come on! To je velký. Můžu to učinit tu rojmu. Ne, to je mega drahý. 450.
Aha, to stalo jenom 4. Jo, super. Jo, házíme to. Takže takhle. Haďa. Haďa. Máme to ale ty jo. Super. A trefil jsem na loď. Bre. To je nejlepší, trefil jsem na loď a chytím teď loď. Super. Nebo ale vážně loď utíká. To bych jsem asi nikdy nezažil v ráju v životě. Loď utíká. Ale to fakt. No. Jdeme to prodat. Jdeme to prodat. Ty. Gámo, já kvůli němu nic nemůžu dělat. Jo. Jdeme. Kupujeme to. Jo. Kámo, jdeme se na to kouknout. Máme to nový. Kolik stojí ta druhá? 4000. Hodně. Mega hodně. OK. Ale stejně my ji koupíme někde. Nikde, ale ne v tomhle životě. Jdeme zkusit. Jdeme to hodit a jdeme zkusit. Jestli někdo ví, jak se jmenuje ta písnička, tak napište do komentářů. No, nevím. Ty. No tak pojďte se 2krát vylovíme, nebo 3krát vylovíme jednu rybu, tak bude tady. A stačí vlastně na tom. Na dnešek stačí. A druhá série je na 4 lajky. Tak něco 4 lajky a bude nová série. Druhá část toho videa. Nebo ne video, druhá část prvního sezónu. Máme 2 lososa, to je super. To je docela dobrý. Jo, počkat. Takže co bude teď? Něco velkého. Zase losos. Teď takový reálně zase. Kámo, zase losos. To je super. I teď ještě jeden losos, pojď. Dej mi ještě jednoho losose. To bude asi nejlepší, jestli zase ještě jeden losos. Ale jako vážně. Pojď. Kámo, ještě jeden losos. Jsme najednou vylovili 4 lososy. Kámo, to je nejlepší. Tohle je asi jenom na lososy. Nevím. A na druhou sérii jsme budeme sbírat na, počkejte, ukážu vám, na tohle.
budeme sbírat na tohle. Takže dávajte odběry, pište komentáře a stavte lajky. Všichni čau.